Posloucháte Radio Kiss, dneska u mikrofonu máme speciální dva hosty. My v rámci náboru armády České republiky jsme si dneska do studia pozvali studenty 4. ročníku Fakulty vojenských technologií ze specializací řízení letového provozu a dovolte mi přivítat tady Andrejku a Honzu. Ahoj. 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 Tak Andrejko, já bych začal, protože dáma má přednost. To znamená, že vy až vyjdete školu, tak ano. Z vás bude jakoby voják z povolání? Ano, po dostudování Univerzity obrany budeme vlastně vojáky z povolání, ale to už jsme vlastně teď. A když jste vy žena, je tam nějaká specifikace, třeba jste takzvaně vojačka, nebo tam se to neskloňuje? Skloňuje se to. Aha. I hodnosti se skloňují. Jo, takže co potom teda z vás bude při tom dobrém sklonění? Potom budu poručice. Poručice, takže budete poručit, jo, na bojišti a takhle. Někde. Dalo by se to tak říct. Mm-hmm. No a Honzo, z vás by mělo být co po vystudování této školy? No prakticky úplně to stejný, jelikož spolu studujeme ten stejný obor, vlastně máme to stejné zaměření, takže ze mě bude poručík, potažmo inženýr. Mm-hmm. Bylo lehké si takhle vybrat ten obor? Měli už jste jakoby někde na střední představy o tom, že budete studovat vysokou školu vojenskou? Tak představu jsem o tom určitě měl, nevěděl jsem teda jakoby do té doby, než jsem dostudoval střední školu, že to budu dělat přímo v armádě, ale nějak mě to tam, jsem se tam prostě dostal. Bylo to těžké? No, těžký, v jakém slova smyslu, samozřejmě musíte tam udělat nějaký přijímací řízení, který se skládá z několika věcí, ať už jsou to jakoby dovednostní testy, co se týká matiky, nějaký studijní předpoklady, anebo spíš ta tělesná, no, která byla trošku náročnější. Mm-hmm. A bylo to takové to, jak to známe z těch amerických filmů, že se tam prostě 2 dny, 3 dny plasíš někde pod ostnatými dráty a potíš úplně krev, nebo to bylo trošku jako jemnější? Ne, tak určitě to je trošičku jemnější, vzhledem k tomu, že dneska není povinná vojna, je vlastně profesionální armáda, tak i v tom duchu jde Univerzita obrany. Takže není to nic takhle, jak říkáte. Mm-hmm. No a Andrejko, když se podívám na tvoje zkoušky na tuhle vysokou školu, při těchhle třeba zátěžových testech, dělají tam rozdíl mezi ženami a muži, nebo je to prostě úplně jedno? Co se týče těch fyzických přijímacích řízení, tak ženy mají jiné limity, o trochu mírnější než muži. Mm-hmm. A když si zavzpomínáš jenom na nějaký ten jeden z nejtěžších okamžiků při té zkoušce zátěžové, co tam bylo takhle, na co si vzpomeneš? Tak ty fyzické testy se skládají vlastně z běhu, sedu, lehu a to je tuším všechno. A každá vlastně z těch disciplín se musí splnit na určité minimum bodu, takže pro mě určitě byl horší ten běh, teda se jo. Přiznám. Ale zvládli jste to. Ale zvládli jsme to. Výborně. Tolik zatím na úvod se studenty 4. ročníku Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany, která se nachází v Brně. No a za okamžik se podíváme na to a budeme si povídat o tom, jak se stát například důstojníkem armády České republiky.